sběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. A my tady jsme zůstali po vlastně brejcích Ultimate, který se, jak jsme se na ně netěšili, jak jsme se báli, tak jsme si zasloužili vlastně tady šestěrkina a tady nádhernýho Jágra podpis Hard Sign, neskutečná karta, takže my jsme si původně chtěli spravit chuť Victory 2001-2002 hobbyboxem a chuť si spravit nemusíme, máme celkem dobrou náladu, takže my si budeme bavit jménama vlastně z konce 90. Čeká nás celkem maraton, tak doufám, že se budete bavit. 36 karet po 36 balíčků po 10 kartách. A v každém balíčku by měla být mistr hockey a vlastně takový insert, a myslím, že je to spíš subset. A vypadá takový insert, to je co takový oblíbený. Já třeba tady ty Viktorky vlastně z těch prvních ročníků mám radši než potom ty poslední, jak byly. Už mi některý přišli takový slabší, ale bylo to vždycky fajn produkt, který byl blíž jako i dětem. No, to je takový základní produkt, drží si celou dobu v podstatě nějaký svůj styl. Já si myslím, že si to své fanoušky v podstatě každý ročník určitě našel, ale jak říkáš, ty první ročníky byly takový precizní, poctivější. Zajímavější určitě. No, bylo, že si vyhráli s tím. Měli bychom mít vlastně gold paralelky 1 na 2 balíčky, takže asi začneme úplně. Že si budeme bavit hodně. No, jediný, čeho se můžeme bát, že budou karty slepený, ale jestli znáte stav vlastně Viktorek, to jsou takový bílý karty. No, trošku lepí, jo, tak uvidíme, co ty na konci. Trošku lepí, ale zatím to není zhodně. To je dobrý. Takže René Corbett, Mark Recchi, Mike York, a tady první inzertík, Super Stoppers. To je subset určitě. To je subset určitě, ano. To je checklist vlastně toho týmu, co vypadá, je to Mike Vernon, že? To je super. Jo, checklist. To je zajímavé řešení checklistu určitě. Parádní karta. Andrej Markov, Václav Prospal, je další Super Stoppers, Artur Sirbe. Jo, tak tohle bude zábavné. To je super, no. Sergej Gončár, Andrej Zilzin a tady je to, o čem jsi mluvil, Mr. Hakis Greats. Je to taky subset, ano, a je to Alexej Jašin. Vlastně máte v pozadí mistra hokejho Gordyho Hava. Tak, tady Petr Nedvěd, Petr Sikora. Asi tam bude pár českých jmén, slovenských. Tady vlastně, takhle se řešili nováčci a v těchto Viktorkách je to Victory Prospects a je to trojička Dan Snyder, JP Vižír a Brett Taper. A tady je celkem slušný jméno Martin Brodor. Darby Hendrickson. Zatočíme se trošičku David Teneby, Super Stoppers Horn Tagnat, Per Johan Axelsson, Joe Sekik, taky parádní jména. Nevím, na to s tím. A na Mr. Hockey Greats je Rob Blake. Hráč z té doby z Joe Sekika. Marko Sturm, Wade Redden, Saku Koivu, parádička, Pavel Kubina, další česká stopa a za ním slovenská legenda Marian Gáborík, Darren McCarthy, Milan Hejduk, parádní, a tady máme první goldku a je to Clark Wilm, trošku tady růžek, škoda, John Newendijk a na Mr. Hockey Greats je Olaf Kelcik. Už jsem to mohl mít vlastně rozbavení, ne? No, já chápu, že se kocháš. Já si tady to sérii pamatuju, to bylo taky jako na hranici, kdy jsem končil to dětské sbírání takové, jsem už měl nějaký vztah k tím kartám jiný, než jsem s nimi hrál hokej na koberci. A právě se mi strašně líbí. No, jako fakt ty první Viktorky, to je nádhera, to je radost otvírat, to říkám sice často, ale... Denis Švitky, a už to mám trochu víc slepený. Jean-Pierre Dumont, tady máme Victory Prospects a máme tam českou stopu na 2 jménech. Je to Zdeněk Kutlák, Lee Koren a Pavel Kolařík. Tak to je určitě fajn. Oleg Tverdovský, Jan Hrdina, Jan Hlaváč, to je super. Juraj Kolník, takže má hodně československý. A boxík Scott Niedermayer na golce, to je dost lepší jméno, Clark Wilm.
Jeremy Roenick, prořízlá huba, zdravíme Milana. Ahoj Milane. Za chvilku, když si budeme takhle zdravit každýho, tak na to nikdo nebude koukat, kromě těch, který zdravíme. A tady je další výborný obránce, Niklas Lidström. Já navážu Detroitem, protože tady je Brandon Shanahan, Geoff Sanderson, Eric Dace, Nikolaj Antropov, Brad Stewart, Greg Johnson, tady máme trošku slepeného, Aarona Millera, Sergej Fedorov, další parádní jméno, Ladislav Köhn a Mr. Greats, Brian Leach. Bývají vlastně i ty subsety, ty Mr. Greats a takhle bývají taky v té gold paralelní variantě. Taky vypadají zajímavě. David Legwand, tady je Eddie Belfour, Paráda. Super. Josef Vašíček, taky super. Mikael Loranta, Tyson Nash, Sean Bark a tady Todd Marchand na goldce, trošičku hůř vycentrovaná. Robin Regier a další legenda Edmontonu Doug Wade. Tady máme Romana Šimíčka, tady Lig Robitaille, Kirk Maltby a tady parádní Superstoppers checklist. Je to Patrick Roy, Janne Niinimaa, Espen Natsen, Nikolaj Kavivulin, Superméno a tady je Superstoppers v gold variantě a je to Jose Theodor, tak to je nádherná karta. Dobrý závěr, no taky brankářský. Další Chris Osgood, paráda. Nevím, jak se zvládl Roa s Osgoodem v jednom balíčku. Zakončuje Marian Hossana, Mr. Hackett Grace, tak to byl superový balíček. No a já tady navážu trošičku, tady je Roman Čechmánek na Superstoppers. Manny Fernandez, máte rádi brankáře, tak si to si užíváte. Andreas Eriksson, tady máme zase trojičku nováčku a zase jsou tam dva Češi. S Jody Sherrym je tam Martin Španěl a Rostislav Kresla. Martin Španěl moc karet mi nebude. To je super. Prostě Kresla samozřejmě trochu víc. Tomáš Kaberle, taky paráda. Cliff Ronning, zase nováčci, Hankinson, Larocque a Mark Bell. Roberto Lungo, parádní záběr z jeho prvního působení na Floridě. Patrick Roy na řadovce. Je bomba. Parádička a zakončuje to Mark Recchi. Mr. Hackett Grace. To jsou super jména. To jsou jména, no. To je nostalgie zase. Lil Odelin na Superstoppers Evgeni Nabokov. Parádní. Derek Morris. Patrik Štefan, jednička draftu. Super. Poprvé Victory Prospects. Bez české stopy teda je to Martin Mary, Rico Fata a Ronald Petrovický, takže aspoň soused. Janne Laukanen, Sean McEachern, Tom Fitzgerald, jsou jména. Antti Laaksonen a Mats Sundin na Mr. Hackett Grace. Trošku spravil, co se týče jmen, tento balíček. Tak. Joel Květkovský jako prospekt, rocky karta. Todd Marchand. Jaroslav Špaček v Chicagu, taky určitě super. Alexej Kovalev v Pittsburghu. Manny Malhotra. Superstoppers Milana Hniličky, no. Taky moc karet nemá. Určitě super. Dále tam je Chris Gretton, Mike Leclerc, Magnus Arvidsson. Tady už je tady ten balíček. Škoda. A Alexej Kovalev a ten už je na odpis. Takže to budeme darovat dětem. My tady máme pár takových balíčků, který... Pár, no. Z přeprodeje vlastně všechno, co je trochu ťuklý, tak dáváme bokem a darujeme to. Steve Stais, Scott Walker, Peter Worrell, Daryl Sider a Superstoppers je Byron Defoe. Markus Neslund, Alexander Koroliuk a na goldu je Vítali Višněvský. A to už je taky trošku je ta karta, bohužel. A ty poslední dvě Scott Thornton a Jeremy Roenick. Už to přehnal
Těmi prořízlými keci. No to ořezalo rohy. Tak. Uvidíme, co tam stav dále. Snad to nebude trend, snad to zase lepší. To vypadá jedině na jednu velkou slepenou kupu. Ale zatím to jsem úplně nečekal, že budou slepenou. Většinou ty Viktorky jsou takový, že ten lak tam byl dobrý, ale není to tak, že bych odlepoval barvu. Ne, to ne. Akorát se to hůř teda ukazuje Miro Šatan. Tady máme dvojičku překvapivě, je to Andrej Podkonický a Rocky Thompson. Nardo Micheli, Sami Salo, Scott Gomez, Superstoppers Shona Barka, Mikael Nylander a na golce je Victory Prospect Greg Naumenkov. Takže parálka nováčkovská, Alexej Žavnov a Markus Näslund. Už jsou karty naštěstí v pořádku, takže dobré. Aki Berg, tam se někde ztratilo asi Petery, ne? Zkracují ty jména, víš? Mario Lemieux, no tak to je bomba. Wes Waltz, Ryan Smith. Tak to je bomba. Steve Reinprecht. Superstoppers Olaf Kelci, ten myslím byl dokonce. Nevadí. Maxim Afinogenov, Jonas Haglund, Brad Howe v dresu Dallasu. On si straší Dominika Haška ještě dnes. Taková karta. A Evgenij Nabokov. A Mr. Hackett Greats. Tak. Tady máme pána z obalu, je to Steve Yzerman, parádní záběr. Kluk z obálky. Vilen Nieminen, Shane Willis, Patrick Marlowe, Patrick Lalin, měli asi rádi, že tam dávali ty stejný jména za sebe, přesně. Jason Arnott, Darian Hatcher, Jarda Špaček na golce, to je paráda, rožky jsou v pořádku, to je parádička, no na těch parálkách by to chtělo. Ty lepší jména, Manny Legacy a Vincent Lecavalier, kapitán Tampy a Mr. Hackett Greats. Posunu malinko světlo. Base Battaglia, Stu Barnes, Jeff Reason, Dan Cloutier, tady mám dvojičku prospektu, Mike Matekucci a Barry Gustafsson. No tohle je super. Felix Sportfilm v dresu Kings, super. Kopitar nebude, tak pozdravím Davida Janáka. Matěj Dandolt a na goldu je Darcy Tucker. Ne, špatně. V pořádku. Tomáš Klouček a Steve Sullivan a Mr. Hackett Greats. Donald Brashear, Superstoppers Joseph Theodora, Darcy Tucker, Steve Sullivan, tady Maxim Julek na Victory Prospect, Roman Čekmánek na řadace, vypadá super v chvilce, Jason Krok, a tady máme další nováčky a je tam Petr Smrek, Jeff Ulmer a Vitalij Jeremjev. Si vás lákají ruští brankáři v Rangers, teďka frčej. Adam Oates a Scott Stevens, Mr. Hackett Greats, parádička. Victory Prospects, Chris Beach a Matt Pettinger, Mike Nubble, Ian Lapierre a Superstoppers Chris Osgood, taková hra. Thomas Holmström, Tommy Westlund, Jason Ellison a další Superstoppers, je to Patrick Lalin. Za ním ještě Randy McKay a Simon Gagné na Mr. Hackett Greats. Je tady. Trošku. Jsou potlučení jak po pár zápasech. Já si vezmu těch balíčků teďka trochu víc, ať ti tam furt nalezu, když to ukazuješ. A budu to tady vyměňovat za nějaký podpisovky. Nehledejte v tom podrobku samozřejmě žádný memo, žádný podpisy. Myslím, že ani limitované paralelky byly až ročník potom. Tam byly vlastně bronze a gold. Se dělila, jiný byly
limitovaný, ale je to, vidíte ty jména, je to prostě fajn. Ty subsety tam jsou tam nějací nováčci, paralelka tam je, jako, mně se to líbí. No. Ty gold paralelky jsou fajn, mně se to líbí. Jako. To bylo tenkrát fajn, no. Petr tenkrát, Jeff Cowan, Henrik Sedin, David Ebisher, Daniel Sedin, se povedlo, All McInnes, parádní jméno, Shane Down, Steve Stajos jako kapitán Atlanty, zajímavá karta, Brian Boucher a Ed Jovanovský na Mr. Hockey Greats. Fakt, že je to pro nás už fakt taková nostalgie ty jména, takže něco jiného než to otvírat v té době možná. Jamie Langenbrunner, Craig Conroy, Kalle Johansson, Victory Prospects, Pierre Degenet a Mike Jefferson. Paul Curry a nemám Denis Zubrus na Victory Prospect, samostatně Dave Cullen. Dobrý, že je to 2 minuty. 1, 2, 3. To je zajímavý, no. Lubomír Sekeráš, kde jsou ty parádní karta. Radek Dvořák a Keith Kačak na Mr. Hockey Greats. Taky fajn balíček. Jean-Luc Grandpierre, Superstar Dominika Haška. Paráda, se to líbí, ten subsetík. Alex Tangej, Sami Kapanen, František Kaberle v Atlantě, Alexej Ponikarovský a Jeff Farkas jako nováčci. John Medel a tady máme pěknou goldku a je to Saku Koivu, parádní jméno. Stav taky super. Takže Saku Koivu, Landon Wilson a Keith Primo na Mr. Hockey Greats. To trošku rozdíl než Ultimatky o 4 kartách, ale tak je to zábavný. No. Jo. Klidně nám napište, jestli radši rozbalujete, kde je hodně karet, levnějších, nebo něco, jak ty Ultimaty, že jdete po těch nejlepších kartách. Jo, další českou jedničku draftu, tentokrát je to Roman Hamrlík, víc jich asi mít nebudeme už. Možná budoucí. Rick DiPietro na Superstoppers, Eric Belanger, Jerome Iginla, parádní jméno, Owen Nolan, další skvělý hráč, Jany Jirme, Sergej Brilin a na goldu je Stacy Roast. To neznám. Jaroslav Modrý a Joe Sekík na Mr. Hockey Greats. Ty už znáš, že? To už mi něco říká. Denis Hamel, Brian Rolston, Petr Bondra, taky super. Brian Holzinger, Trevor Letovský, Aaron Gavey, no v té měsíci tam toho bylo povíc, no. Tomas Ziegler a Dmitrij Afanasenko. Spíš Američani. Rem Murray, Pierre Turgeon a tady je Pavel Bure na Mr. Hockey Greats, ale ruská raketa má taky je ty rožek. To je škoda v těch. Narazila. Subsetech. Je to škoda. No. Narazila na prořízlou hubu. Stav kariéry je skoro tak špatný, jak všech Ultimaty. Ne? V tom cenově srovnatelný. Scott Young, Matthew Barnaby, Alexej Morazov, Marian Hossa, Anson Carter, Chris Drury, Mark Savard a na goldu je Adam Deadmarsh. To vyšlo. A tady za ním Jaromír Jágr, tak ten mohl mít na goldu, tam to máme dneska štěstí. Jo, místo toho šestěrky. A ještě Curtis Joseph, Mr. Hockey Greats, paráda. Jo. Jovanovský, tady jsou nováčci Colorado, Jurij Babenko a Rob Shearer, tak schválně kolik odehráli zápasů v NHL, tyhle borci. Brett Richards, Theoren Fleury, parádička za Rangers, Adam Foot, Dave Lowry, Andrew Brennett a já mám parádní goldku a je to Joel Květkovský, Victory Prospect. Prospect, super, nováci táhnou. Byron Defoe a Steve Eiserman na Mr. Hockey Greats. Já v pořádku, už jsem prokoukl ten vzorec, jakmile tam hráč z Detroitu, tak je to v pořádku. Já to nenechá poškodit. Tak, Superstoppers Eddie Belfour, nádherná maska s orlem, to je super. Sergej Zubov, Steve Konovalčuk,
Jumbo Joe Thornton a na Victory Prospect Mika Noronen. To je jeden z těch lepších, to je co super, tam no. najdeme na těch prospektech. No. Gary Roberts, další prospekt Steve Gainey. No, tak. Tady na paralelce Ladislav Nať. To je fajn. V dobrém stavu, super, tak to se povedlo. Krásný dres Phoenixu. A ještě Ron Francis a na Mr. Hockey Greats je Theoren Fleury. Opět bez helmy. Zajímavé. Jochen Hecht, Karel Rachůnek, taky super. Chris Mason a Pavel Skrbek, no. To je dobrá dvojička. Parádní. Některý ty jména asi tam zachytili a i na těch trojičkách pak úplně ty jako skoro všechny prospekty toho týmu. Nevím, jestli se to vztahuje na to, že museli nastoupit v tom zápase, jestli to bráno ještě jako rookie karta, nebo brali už i z nějakých přípravných zápasů. Dallas Drake, můžeme zjistit podle jmen, jestli někteří nastoupili vůbec. Michal Hanzuš. To je dres, parádní. No, alternativní dres Phoenixu v té době. Oleg Kuvaša. Ryan Vandenbush, Martin Biron, parádní maska v Buffalo. Robert Lang a Chris Pronger na Mr. Hockey Greats. Začínám opět prospektem a je to Pascal Dupuis. Tak to je dobré. To je dobré. Martin Havlát, Superman, Craig Derby a Felix Potvin na Superstoppers. Scott Hartnell, Samuel Paulson a další Superstoppers a je to Johan Hedberg. Brian McCabe, Peter Scheffer a Alexander Mogilny v dresu Devils. To je zajímavá karta. Vitaly Jačmene, Patrice Brisebois, tak, Superstoppers Mike Richter, velká parádička, Robert Švehla, Superstoppers Tommy Salo, Matt Cullen, Trevor Linden ve Washingtonu, taky nebude mít maskara. A na golce Martin Straka. Velká paráda. To je ještě Harold Drucker a Mr. Hockey Greats Martin Brodeur. To je balíček, to má grády. No. To se povedlo. Rozlepíme. Takový, že pořád ty karty nejsou poškozené tím rozlepením, takže tím dobré. Kevin Weeks na trojičce, Jason Chimera, Mike Comrie a Chris Haight. Jean-Sebastian Aubin, Daniel Alfredson a Superstoppers Brad Johnson. Ještě Kimo Timonen, Josef Štimpl, superová karta, Marty Tarko, Ron Tanat, to je brankářský balíček, což nepotvrzuje League Robitaille a Mr. Hockey Greats. Čtyři brankáři balíčku. Mike Greer, Peter Forsberg, paráda, Sergej Samsonov, Brandon Morrow, Artur Sirbe, Vinny LeCavalier, Teppo Numinen, Brian Leach, Steve Rutschin a Mr. Hockey Greats Ray Bark. Jsou jména. Nádhera. Aspoň pro nás. No, my si tak v tom libujeme, že když se pak bude dívat nějaký mladší sběratel, tak bude říkat, co je to za blázny. To mají samý řadovky, no. za pár šuší. No, to prostě je. Tak, Magnus Ragnarsson, Erik Desjardins, Mike Richter, Scott Stevens, Tony Emonti, Superstoppers Kevin Weeks, Curtis Brown a na goldu je Kenny Johnson. Trošku zražená hranka. Doug Wade a opět zatočíme. A je to Radek Wong, Mr. Hockey Greats. Tak to je pěkná karta. Tam hodně, ty jména se zatím neopakují, to je super, že ten subset jako dohromady musí vypadat moc hezky a těch jmen tam pár bude. Jocelyn Thibault na Superstoppers, Martin St. Louis, Teemu Selänne, San Jose, paráda. Dmitrij Kalinin, Jean-Sebastian Giger,
Jason Williams a Maxim Kuznicov. Tady je další dvojička Matthew Darsh a Matt Davidson z Columbusu. Mark Parrish, Kiskačak a Žigmund Palfi na mistra Hockey Grace. To je paráda. Blížíme se ke konci. Na mě to moc dlouhavý nebylo, když koukám, že už 25 minut tady na nás koukáte, doufáme nikdo. To je v pohodě, to je pořád v pohodě. Daniel Cleary, Kyle Calder a Superstoppers Curtis Joseph. Paráda. Žigmund Palfi na řadovce ještě, Niklas Lidström, Steve McCarthy, Darius Kasparaitis ze Pittsburghu a na goldu je Jaro Lehtinen. To by taky šlo. Skvělý defenzivní útočník. Erik Weinrich a Dominik Hašek, mistr Hockey Grace. Zajímavý dres Buffalo alternativní, tak v tomhle dresu moc kdy mít nebude, tak stav na 6 pořádku, tak to je parádní tefa. A navážu na českou brankářskou školu. A ty parádní řadovka Tomáše Vokouna, ten záběr se mi teda moc líbí. Ty dresy nešvilu miluji úplně. Andy Sutton, Superstopper Jean-Sébastien Giguère, Glenn Murray, Boyd Devereaux, Chusny Thibault, Andrej Nikolišin, Frederik Modin, Marius Čerkavský a Mr. Hockey Grace, Jaromír Jágr. Dobrý zakončení, jak řačky. Super, to je super. Povedlo. Tak já mám předposlední balíček. Přál jsem si nějakou parádní goldku, ale žádnou tam nemám. Ray Ferraro, Olaf Kelcík a Prospekt, už si myslím, že je to Pailing. Francis Belanger a Dominik Hašek na řadovce. No tak to je ale super. Ale v tomhle dresu nebude mít vždycky. Nebude. Jeff Helpern, Radek Wong, Patrik Eliáš, český balíček hrom. Těch jmen tam bylo v té době hodně. Tady trojička teda bez Čechů, Billy Tibbets, Greg Crozier a Johan Hedberg, Chris Herpanger a na Mr. Hockey Grace Martin Straka. Dobré, parádní balíček. Koho tam budeme dělat teda na posledním balíčku? Tak z toho Gold Jagra teda bych si to představil. No, já už začínám další kolo. Nevím, jestli jsme začínali tím jménem, to si to nevybavuju. Tak, Mike Johnson. Tak. Nezlep tomu. Si dávám na čas. Dmitry Juškevič. No to bude video. Evgenij Nabokov. Damon Lenko. Chad Kilger. Teď vám to všechno prozradím, jak se to dělá. Pavel Bure. To je parádní. Jsem strašně rád Bure, když přestoupil na Floridu. Mike Modano. A Donald Brashear, to není vůbec špatná karta. To je fajn. To je Alex Žitník. To nebude mít moc karet v tomhle dresu. A John Leclerc. Nevím, jestli jsme ním nezačínali. Mistr Hockey Grace. Už jsme začali. Ne, tam je Sheen. Blake. Tak hledej, jak máme další video. Možná ne. Asi ne, možná tam Reky tam byl. Reky tam byl, tak to ale asi ne. No a když se tak zamyslím, narazil jsem na nějaký duplikát. Já si myslím, že ten tady v tom Stoppers byl Kelcík. Já si ho nepamatuju teda. Ale jako ani v těch řadovkách. Ne, nebylo tam skoro žádný. Jo, tak když si vezmete tady box za nějakých 1700, myslím. 360 jako parádních karet a ty jména, super. A vy, co jste vydrželi až do konce, vás samozřejmě obměníme. A nebudeme soutěžit tyhle Viktorky, ale nakoupil jsem pro vás tyhle SP balíčky, je to Upper Deck SP 2019-2020 a zase vybereme jednoho z vás, který tento balíček vyhraje a do komentáře nám napište, který ročník série Viktory od Upper Decku se vám líbil nejvíce a proč. Jo. My jsme tady se bavili, myslím, že první byly 99 a 2000, oni jsou pak i v té variantě Ultimate, což je velká škoda, že pak nedělali ve všech letech a vlastně od té doby odstartovali a končili až myslím kolem roku 2012. 10-11 byly ještě myslím klasické a pak vychází ještě jako updatey v Series 2, no. Jo, ale už ta kvalita těch subsetů nebo těch insertů, tam byly pak ty Game Breakers a tady, nebylo to špatný. Jo, tak vy napište, který máte, který se vám nejvíc líbí a proč. Jo, tam nepíšete jenom název, jenom ročník, ale něco nám k tomu napište.
a my zase vylosujeme v pořadu 22 minut a nějakého vítěze. Na co se můžete těšit příště? No, blíží se nám vlastně série pro nový ročník 2020-2021. Se nám to tady tak jako ještě se hraje sezóna, vlastně celé se to posunulo, ale produkty by měly být, uvidíme, jak to bude s nováčkem, a každopádně začíná se MVPčkama. To bude paráda, a nasledují Opeche a artefakty asi. Taková ta klasika. No. A nám se teda daří, takže já doufám, že se nám podaří od každého tohle produktu vzít minimálně case. Nebo aspoň case, tak ne minimálně, aspoň case. MVPčkou vidíme, je to 20 boxů, jo, což by byl asi docela maraton, ale... Já jsem pro. Ale kluci si tomu úplně nebrání. Bianco se hlásí taky určitě. Takže bychom vám to dali na etapy a o ty řadovky je celkem zájem na webu a i o ty lepší karty, takže si myslím, že bychom to prodali. Stejně tak bychom mohli udělat zase nějakou soutěž o base a podobně, takže klidně nám napište do komentáře, co byste rádi vy. Nevím, jestli nám budete vymlouvat case, ať vezmeme jenom jeden box, ale já bych rád, aby jsme otevřeli jak vlastně MVPčka Opeche, tak i artefakty formou caseu. To by byla a chystáme pro vás i nějaké funkce, co se týče group breaků, a nejenom týmu, ale i hráčů, což by mohlo být velice zajímavé, a tím bychom možná dosti podpořili to otvírání na video, kdy my vlastně to vlastně celé investujeme z peněz firmy. No, nevím, jak moc je to návratný, třeba ultimatky jsou neskutečně návratný, když vytáhnete jak hráč šestěrky ale víte, jak se ty ceny těch boxů pohybujou, takže my to takhle vlastně financujeme z toho, co vydělá, a otvíráme vám to na kameru, abyste viděli, co tam je, takže zkusíme malinko ten systém, jak kdyby nejen si změnit, ale rozšířit do další varianty, tak doufám, že se budete bavit. A do té doby se mějte fajn. Ahoj. Mějte se, ahoj.